Ale je to asi jeden tým, jo. V každém autě sedí jeden týpek. Jo. Down? Je down, kámo, dal jsem ho z auta. Sundal jsem ho z auta. Double kill. Kokot, kámo. A ti říkám, že s tou sniperkou jedu, kámo, hej, tečka. Ty píčo. Já jsi prděl, ty vole. Dvě rány a dva mrtví.